Dorčákové, která onemocněla, a sam chodí na základní školu Galileo School. A samé, co děláš ve volném čase? No, mě baví angličtina a baseball a takové sporty. A chodíš na nějaké recitační soutěže nebo něco? No, byl jsem teďka v okresním a to jsem byl tak na hraně. A zaspíš?